Dnešním videem naštvu hodí lidí, ale rád bych se dneska podíval na dle mě jednu z nejfalešnějších influencerek na české a slovenské scéně a tou je Dominika Aláči. Na svůj vedlejší profil jsem totiž dělal již video ohledně určité body pozitivity a falešnosti Dominiky. Video se jmenuje Umělá krása, je vydáno před měsícem a bavíme se tam o tom, že Dominika prosazuje určitou body pozitivitu a sebevlásku a že holky by se neměly cítit špatně kvůli tomu, že nevypadají jak nějaké holky na Instagramu a bla, bla, bla. Přičemž ona sama postuje na Instagram takové Fotky, že kvůli ním právě se ty holky cítí špatně protože když si tady například ukážeme nějakou fotku, omluvám se, dnešní video bude hodně cenzurované, protože jinak by to na YouTube neprošlo tyhle fotky. Každopádně fotky jako je toto, či různé takovéhle fotky, či takovéhle. Dominika často mluví o tom, že malé holčičky se cítí špatně kvůli tomu, že vidí holky na internetu a bla bla, bla a že by se neměli cítit špatně, ale já se nedochází, že Dominika je ten problém, proč se holky cítí špatně. Dobře, já už jsem o tomhle video dělal, na vedlejší kanál, řekl bych si, dobrá, jednoduše, je v tomhle zaslepená, nedochází to, dobře. Ale to, na co jsem přišel, Šel před pár dny, tak mě absolutně obrátilo mysl, a na jednu stranu mě trošku naštvalo, na druhou stranu jsem byl hodně zklamaný. A to je prosím pěkně tato fotka. Asi to vidíte mírně zacenzurováno. Každopádně většina lidí si tohle nevšimla, ale když si zazumujete na tuhle tu část, tak tady vidíte, že Dominika tady má vlasy, vlasy, vlasy najednou nic, vlasy zmizely a pak z ničeho nic, z látky vychází další vlasy. Nebolí ve zkratce, je to vyfotoshopované. Prostě Borka si photoshopuje fotky. A když si všimnete, kde je to zmizené, tak je to zmizené v oblasti právě pasů, boků. A mě fascinuje i jedna věc. Dominika se k tomu vyjádřila, na což se za chvilku podíváme, ale asi se na to podíváme rovnou, protože já už bych na to disoval předem. Já jsem všiml... Fotka byla schválená a nikdo jsme si toho nevšimli. Ach jo. Myslím si až teď, že na foce kde to je spodní prádlo, která trošku vylítla, tak jsem si omylem zamazala vlasy. Selečna si omylem zamazala vlasy. Dobře. Já, jakož jsem si cenzurovala bradavku, uh, tak jsem mm -hmm. si omylem zamazala i vlasy hned vedle toho. Uh... Dobře, takže jdeme tady zjistit teda, jak moc to tvrzení je pravdivé, že si slečna omylem zamazala vlasy. Když popřemýšlíme nad tím, jak se zamazává ta část, buď to by to mohla vycenzurovat, to znamená vyblúrovat, dát tam rozmáznutí, to by udělala většina lidí, anebo to můžeš zamazat tím způsobem, že vezmeš pigmentaci z okolí, zabarvíš to tím okolím. Problém nastává v tom, že tady chybí takhle obrovský kus, který je úplně mimo její ňadro, A kdyby to vycenzurovala tím, že to zamaže, to znamená, že to rozmaže, do <todiculose> část toho jádra, tak by se nestalo toto, jelikož by tam byly vidět ty vlasy, jako by byly rozmazané, ale tady jsou absolutně zmizelé. A pokud by dělala teda to, že by vzala pigmentaci z okolí a zabarvila by tu bradavku tou barvou okolní kůže, tak by se to vážně nestalo tady v tomhle měřítku a bylo by to celé zabarvené. A jednoduše jsou to prostě keci neskutečné. To je první věc. Druhá věc. A podle mě je ta nejvíce vtipná na tomhle celém. Víte, kdy si toho všimla? Já jsem psal totiž Honzimu Michálkovi. Kdo z vás neví, je to bývalý přítel, teď nedávno se rozhodl schlídt tady s Dominikou Alágio. Já jsem mu psal ohledně těch věci, protože jsem přemýšlel o tom, když tady budu mluvit o tom, jak mi přijde falešná Dominika a to její chování. Já neříkám, že Dominika není hezká, prosím vás, to první věc, kterou bych rád ujasnil. Já nehodnotím, jestli Dominika hezká není. Já pouze hodnotím to, že na jednu stranu říká, ať se holky mají rády a nenávidí se za to, že nevypadá jako holka na internetu, ale na druhou stranu ona je ta holka, kvůli které se holky nenávidí a ještě dle všeho si photoshopuje fotky. Co je ten problém? Jestli Dominika hezká není, nebudu hodnotit. A kvůli tomu jsem psal Honzimu Michalkovi, protože jednou si stěžoval, že místo toho, abych si ověřoval informace a psal jim, tak to jenom říkám ve videích. Tak jsem mu psal, protože jsem tady chtěl vytáhnout jedno téma ohledně falešností, které by do Dominice asi fakt hodně zavařilo. A proto jsem právě nebyl si jistý, jestli to mám vytahovat, tak jsem mu ohledně toho psal. A já jsem mu poslal přímo tuhletu fotku a že budu točit o tomhle tom, plus ještě k té informaci, kterou jsem chtěl vytáhnout, kterou nevytáhnu, asi to nechám takhle, takzvaně eso v rukávu, protože nikdy nevíte, kde se vám může hodit. A víte, co nejvtipnější? Ona to storíčko, které jsme si pustili, ještě si do pustíme, vydala půl hodiny po tom, co to jsem to napsal Honzimu Michálkovi. To znamená, že ta fotka tady byla dva dny bez povšimnutí. Dokonce v komentářích, já jsem si toho všiml, díky komentářům, protože nějaká slečna v komentáři napsala Dominiko, nechví tak trošku vlásky a naráželi tam na to, že si photoshopuje fotky, abych si toho jinak nevšimnul. Ale až potom, co já jsem řekl Michálkovi, že hele budu točit video na tohle a pak jsem řekl, jestli má nějaké informaci k té věci, co jsem chtěl vytáhnout, tak až potom, co Dominika zjistila, že na to budu točit, nejspíše teda od Michálka to zjistila, tak až potom vydal vyjádření, že si to omylem zamazala. To mě přijde tak vtipné, ona by se k tomu nevyjádřila, protože ten komentář je tam někde zapadnutý s 50 lajkama, ale v moment, co se zjistilo, že hele, si to bude točit, okamžitě dimičček, já jsem to zamazala omylem, nefotožupu si to, fakt jsem to nechtěla. Já se ale mě tohle opravdu přijde, když se na tu fotku podíváte, tak, že odstranila ty vlasy, chtěla si tam zužít a nebo rozšířit určitou část těla a pak tam vrátit ty vlasy, ale jak si zapomněla na tu část zvracení vlasů, nebo to nedělala ona, ale někdo koho tím pověřila. Mně tato fotka jednoduše přijde, přijde vyfotoshopovaná. Minimálně je hodně upravená, jinak by jí ji opravdu nešly vlasy, pak zmizely a pak pokračovaly. Takže to, že je ta fotka upravená, o tom se hádat nemusíme. Jdeme dokoukat historičky. Zala i vlasy hned vedle toho, uh, takže tak je to trošku fail, ale už bohužel tu fotku nemůžu stáhnout a rád znovu. Um, je, a alespoň mi tam nejde vidět brada. A mě to opravdu mrzí, protože Dominika opravdu často mluví o tom, aby se holky necítili špatně, ale potom... Ona už byla na drama, kdy Dominika byla v Superstar a když se tam ti porodci dívali na její Instagram, jelikož věděli, že přijde Dominika, tak z televize se tam dívali na její Instagram a říkali, že to je nějaká čtyřicítka, ne? Protože Dominika vypadá absolutně jinak v realitě a absolutně jinak na fotkách. Takže to není jenom to, že si nejspíše tedy, dle toho, co já vidím v fotky, ona ještě používá tolik filtrů a všeho, že vypadá absolutně k nepoznání. Takže když se podíváte zde, tady je video, na které se, jako se podíváme Dominika Aládžia s Pavlem Šalitrošem. Tady vidíte, jak vypadá Dominika versus jak vypadá tady. Já vám to dám tady teď vedle sebe a řekněte mi, že nevypadá jako absolutně jiný člověk. Už jenom čistě tvar obličeje, kdy tohle to na TikToku dostala neskutečnou bídu, což já si nemyslím, že je správná, aby dostávala bídu za to, jak vypadá. Je správná, aby dostávala bídu za to, že je falešná, hele možná, ale za to, jak vypadá, by podle mě bídu dostat neměla. Ale když se podíváte na ní tady, Verzu na Instagramu, tak uvidíte opravdu neskutečný rozdíl v podstatě, že to je jiný člověk. Ujala to publikum. se. je ti 17 let a tohle všechno, tohle bylo jako plánované, nebo cvičíš fyzičku, teda která, která Běhám a, dělá. a dělám ještě nějaké další věci. No, ale když se tě zeptám znova na ty další věci, tak mi to řekneš. Ty si vymýšlíš, Ne, nevim, ne, nevymýšlím, fakt, ale nechci to říkat. Jo, takhle. Jo, haha, jakože fyzička s přítelem, haha, haha TikTok humor, no tak když je pěti lety děcka, nedivím se. Co si myslíš, že tebe Odlišuje od těch ostatních. Tím, že jsem byla nová, byla jsem sama sebou většinou na těch videích, tak se podle mě myslím, že. Víte, co Dominik odlišuje a to odlišuje také hodně lek jiných, což je v podstatě je ironicky spojuje, je to, že na internetu vypadají neskutečně nádherně. Podle mě většina lidí, když se podívá na jakoukoliv fotku Dominiky na Instagramu, podotýkám na Instagramu, tak můžete vidět, že ta Dominika je opravdu nádherná. Problém, ale který já s tím mám, je, že to je falešné. To, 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 není realita. To, jak Dominika a mnoho dalších vypadá na internetu, to není realita. Můžete vidět tady v tom porovnání, nebo když se jenom zadám nějaký rozhovor s ní, když najdu, jak ona, tak její přítel bývali, to oba dva říkali, že nemá tady na světlo je ze špatné polohy, je ze špatné pózy. To, že člověk vypadá jako absolutně jiný člověk, jenom tím, že změníš, jakože jak je nastavený a jaké má na sobě světlo, to neomlouvá. Tam vidíte, že má 30 tisíc různých filtrů, plus ještě dle všeho asi fotoúpravu. V 17 letech a už být po plastice nosu, prodloužení vlas, hrtů, to je celkem sputné, co bude dělat za pár let. Tohle mě taky přišlo hodně, hodně Bizarní, jelikož Dominika, jak jsem říkal, je o té body pozitivitě, je o tomhle všem, ale posléze i v tom podcastu, což byla ta má reakce na vedlejší kanál, tak říkala o Honzimu, že by mohl jít na botox, protože ho trápí nějak vrázka a podobně. Kuze proto Honzi mu je 21 let a trápí ho vrázka, nebo 22, na botox, kvůli tomu. A ještě na jawline, jakože, no víte, jak se to řekne česky, čelist. Tady máte například to video na TikToku, které jsem viděl, co mě taky z donutilo natočit tohle video a tady vidíte, jak vypadá opravdu jinak, protože na těch fotkách máš nepřirozeně ostré rysy v bradě, má čelist neskutečně ostrou a pevnou, strašně symetricky obličej, krásný, krásné tělo, všechno. Realita je poslezejná, což je velký problém, podle mě, takže ta faleš na tom. A tady vidíte z profilu udržovaná 40. Domín neříkej, že Domín nemá vyplň i v bradě kvůli kariéře. Dominika je krásné mladé děvče, které reálně nikomu nic zle nerobí, nechápem, co proti něj lidi stále něco mají ubohé. Mně je jasné, že po tomhle videu dostanu neskutečnou kritiku, protože Dominika je opravdu obrovská influence má opravdu hodně dětských fanoušků, kteří jsou připraveni ride right or die, prostě za ní ty volej jít s třem hlav po mně. Ale jak když vidím jako faleš, tak to prostě řeknu. A tady vidím neskutečnou faleš. Nejenom, že tady vidím rozpor mezi jejíma přesvědčeníma, to znamená, že mějte se rádi, nevšimejte si lidi na internetu, jak vypadají, cítíte se dobře, ale potom je reálně ten člověk, kvůli kterému mají malé holky deprese, protože nevypadá jak oni. Ale ještě ten krok dále, že ona nejenom, že by byla krásná a lidi se kvůli tomu cítí špatně, ale ona se upravuje, ať už filtrama, photoshopem čímkoliv, aby byla tak krásná a kvůli tomu se lidi neměli rádi. Malé holky především teda se neměli rádi. Dominika, netvrdím, že ošklivá to v žádném případě nic takového, ale jednoduše vypadá absolutně jinak na... V realitě než vypadá, když je vyfocená. A jak jsem říkal, jak ona, tak její přítel Honzi, tak to dávali za vinu tomu, že tam je špatné osvětlení, je ze špatného úhlu a všechno tohleto. Já tohle to chápu, že člověk může vypadat jinak pod jiným úhlem, pod jiným nasvětlením, samozřejmě, ale v moment, co ten člověk vypadá jako nevlastní sestra té osoby, tam už je podle mě problém. V moment, co ani nevypadáte jako stejný člověk, anebo vypadáte jako ten člověk po pěti letech a hodně těžkém rozchodu. Takže těším se na to, jako dostanu bídu, ale já jsem tohle bohužel prostě musel říct, protože já, když vidím tuhle tu faleš, tak mě z toho špatně. Ať už to je teda tady ty zmizlé vlásky, anebo to realita versus Instagram. Ončia mi ukazovala fotky na Instagrame, jakože že přetím, jako mála To je, je někdo, že úplně jiný. Neděláš. Neděláš. Toto není ten člověk, len tak mezi námi. To je nějaká 30. -tka. Celá její kariéra stojí na tom, že hezka. Musím uznat, hezky zpívá, ale ona nemá založenou kariéru na tom, že by spívala, ale na tom, jak vypadá. A když to je falešné, tak celá tvoje kariéra je falešná. A to se mně moc nelíbí. Můžete do komentářů mě zajítit, já si to rád pročtu. Já vám děkuji, že jste to sledovali. Můžete kopit hadry www.hyter.tv Vidíme se příště, dejte odběr, dejte like, pokud se vám to líbilo, pokud ne, dejte dislike, máte právo. Mějte se krásně a čau.